protože právě v této chvíli se ocitáme ve stoleté válce. Ve válce se sice neocitáme, ale ocitáme se na plácku před Bohnickým kulturním domem Krakov. A scéna, kterou jste viděli, vtáhla do souboje návštěvníky svatováclavských slavností. Skáváme se tady podruhé. Poprvé ta akce svatováclavské posvícení nebo svatováclavské oslavy proběhla v roce 2019. Loni z jasných důvodů byla zrušena kvůli koronaviru, takže letos se po dvou letech koná podruhé. A jak je vidět, tak lidé si cestu sem našli. Cíl té akce samozřejmě je i předvést to, co tady například děti, tam malé tanečnice dovedou. My Praha 8 všechny tyhle spolky a oddíly podporuje a samozřejmě jsme rádi, že oni chtějí ukázat, co umí. A když už jsme na svatováclavských slavnostech, zkusili jsme vyspovídat návštěvníky, zda vědí, proč slavíme 28. září státní svátek. Tak proč bylo 28. volno, to samozřejmě víme, protože samozřejmě svatý Václav. Že jsem do Slovenska, ani moc ne. Češství je spojeno se dvěma postavami, s Karlem IV. A se svatým Václavem. Je to postava, která se prolíná celými našimi dějinami. Vím, že je to svátek a den předtím mám narozeniny, ale co je to za svátek, tak to fakt nevím, netuším. To, že se akce pořádá právě v Bohnicích, není náhodou. Bohnice známe jako Bohnice, kde je léčebná, ale dominantou Bohnic je právě kostel svatého Václava a dneska jsou svatováclavské slavnosti, takže místním chceme především dát to uvolnění, tu radost, tu zábavu. A to místním přesně dalo Marek Tereba, televize Praha.